kapitola 9, strana 1, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napiš číslice od 0 do 9 a od 9 do 0. Píšeme tedy řady. Řadu od 0 do 9, tak tu asi zvládne každý, ale možná, že by mohl mít někdo problémy s řadou od 9 do 0, tak tu si napíšeme. 9, 8,

Tak, tuhle tu sestupnou řadu jsem napsal. A docela se mě i povedla. Jo, tak doufám, že vám se povede také.